pozdravit za mě jako za Crouzera, se mě bylo slyšet. A také za kanál Game Group CZ. Game Group. A pustíme se do nové kampaně za Kartágo a za Dynasty. Hanoi Dynasty. Tady tohle tady dá počíst, kdybych chtěl. A jinak nastavíme takovýhle kampaně. Pojedu to na easy, protože Kartágo je těžký. No, Dynasty. To je úžasný. No, jsem tady, snad to neschodovala. Jo, jsem tady, snad to neschodovala. Já mám vlastně se tady chtěli černou obrazovku. Místo. Co mi to nechci? Já chci Kartágo. A tak kampaň. Tak jo, tak já vás asi... Ne, čekat to bude za chvíli už. To začnu už podruhý, protože na poprvé mi tady Windows dělá takový nehezký okýnko. A všechno mi to schodil dolů. A teď už bych měl být slyšet. Snad to nahrává tenhle mikrofon. A jestli ne, tak se budu zlobit. No. Hlavně tohle je těžké. Dělej. Jinak můžete mi psát můj e-mail, nebo ne, jedno, neumím to. Tak co, mohli bychom už jet? Your possessions are divided. Jo. Tak mi ukažte logistiku, jako a to je plant management. Já dám asi nejdřív military. To potřebuji, tak ukažte, co máme v armádě tady. To blbé. Přiverbujem. Our Lord needs good fighters. Pár tíhle, tak. Měli bychom ještě jednu nějakou armádu. To je super. Korolis, neměli bychom mít ještě nový Kartágo? Jo. Ne, počkej, nový Kartágo je trochu někde jinde. Je ještě... Ne, to už je nová Kartágo. Jo, jasně. To už je novýho Kartága. To teda není až. Počítám, ne. To už je novýho Kartága. No, tak ještě tohle. No, tady něco málo máme. A Imbosim taky není náš. Úžasné? To je tak úžasné. Asi jako... Takže já vám neřeknu, jak se jmenuje. Jsem to přidá. Ale to postavíme. To je zajímavé. Ale možná to přidát co? To nevím. Expand nechci. Hellenistic Police. Tady nemůžu. Jo, to taky nemůžu. Také bych můžeme směle ukončit tah. Až jsme někam. A to je jedno, se udělá příštím.
Snad mi to nebude padat, mám trochu pokles FPSek, ale to se snad nějak přežije. A věřím, že vy byste mi to mohli odpustit jen při tomhle načítání. Možná budou trochu pády, jinak bych řekl, že to na nějaký koukatelný bude FPSka. Jak tohle hra Total War, co bych říkal? Já z ní budu let's playovat. Ten, kdo čeká na Sims 3, možná... Co je? Jo, ty se... Jo, dobrý se. Kam mi tě pošle? Sem. Sabotáž? To je sranda. Tady máš hodně napojižení. Jakého pojižení? Co uděláš? Jako ty už dál nemůžeš, ne? Máš v příštím tahu. Tady, to je kdo? Rád bych Joris. Jo, tohle patří do provincie Bafun, to je náš. Kosentia, ta je římská a Brundis. Ten je úplně někde jinde. Tak to je jedno. Já bych řekl, že my tuhle armádu vezmeme, nebo jinak. Tak ti sranda. A ještě možná bychom, mohli bychom zdrahet. Krapnis. Ty ceny, ty ceny. To je vlastně nového Kartága. Tady to je naše. Ale tady na nic nemáme. Tak, zajímavé. To je zajímavé. Ale zajímavé. Takže já... Ne, ty co? Půjdeme k tomuhle. Půjdeme sem. Edatin. To je zajímavé. To je celkem normální. No tak my budeme chvilku. Kašť. Jo, ale to jsou nájemníci. De facto to jsou nájemní. Takže tak. Teď asi tuhle armádu vzal a útok není možný, jak to? Výkonu to tady. To je zajímavé. Jaká možný instance? No promiňte, já mi vypadám po asi jako plná, ale já to... Já už mám nevím. Karalis. Nic nemůžem a... Heleme se. Přijím se rozhodl tohle... Kdo? Toho my jim asi sundáme, ale... Máme tady někde flotilu mít? Jdeme tomu, jak je to docela silný. Stejně k tomu dřív nebo později došlo. Action pointu máme míň, ne? Opět žádný. Tyhle se musím nechat doverbovat, tady to bude ještě. Ukončíme tah. Já se musím takovou vychodníka. Hejda, řekl bych, že Řím už na nás zautočí.
A nebo my zautočíme na něj. Dejím kudlu do téhle zemi. A nebo oni a já bych teda, když bychom to měli udělat, tak já jim. Protože se nechci. Jinak Řím bych si chtěl podat, protože já nechci tam mít Řím, který by mi stál v cestě, protože by mě pořád otravoval výbojema. A to mě nebaví. Výslovně mě to nebaví. Kartágo si to přeci nenechá líbit. No, Kartágo možná jo, ale Kartágo ještě ne. Takže myslím, pomstíme. A Řím pocítí, jaké to je, když si na něj dodupne nějaký Kartáčan. Prostě komplet logistika je to, no. To jsem. Ne, to není naše. To jsem rád, že je logistika o toho, takže to se normálně. Začíná volit, no. To je úžasné, ale nebudu se... To je co? Takže budeme to dělat. No. Tak jo, to máme, managementu, taktika. To mě nezajímá. Sage. Co nám dá tohle? To je zajímavý. Tak jo, tohle. Ale bude to na dlouho. Bych řekl, jo, dobrý. Se jenom dělá, takže vrah. To sabotáž, ne? Už ne. Nevím, jestli se to jako zdaří nebo nezdaří. Sabotáž file. To bylo, jestli se to nezdaří, ale to mě nezajímá. Když už jsme vyhlásili válku a proti tím nic nemám, že punský války jsme začali trochu udělat automaticky resistance slav. Dám spíš strategist, komandra a radši tuhle flotilu řekl, že nemusíme. Že oni to jen blokádovali. Takže úplně sem. Protože nějaký výboj by byl velmi nemilý. Ano, tak to mám to řekl. Velmi nemilý. Jo. Tady ta armáda. No. Ukáž, to by to... Ne, tahle armáda je velká. Tak jo. Do tohohle nejdu. A stejně, já musím vrátit sem. No, ne. To budeš teďka chránit. Ne, vůbec nechci. Tunec a já budu asi ty libýský hoplety trénovat. Jo, to je novýho Kartágo, to nový Kartágo mi tady celkem štve. Já bych ho chtěl, aby bylo pod naším područím. Ale když se nedá, tak se nedá. A já si myslím, že to zatím musíme nějak vyrozat. No, Římu jsme vyhlásili válku. Je to asi ještě jeden tak nemůžeš. To je malé. To jsem ani nečekal. Můžnická armáda. Ta je celkem malá. Je flotila. Počkej, neštneme. Hele, to nemá cenu. Já vás nebudu... Počkejte tady, ale... Takhle. Jak to chci udělat? Ten tady nějakého kapitána. Tohodle z army. No tak, rekrut.
Ready for battle. Are you ready to serve? Tahle ta. Já si půjdu dopít tu kosenty. Ty mě tam štvou celkem a já tamhle jsem zničil jim flotilu, což oni nebrali asi Frankovský pakt. Ale je to tak, že mají zničenou flotilu, no tak se z toho můžou. Tak. Ono bude celkem těžký Římany dobít, ale zase když je dobiju, tak získám skoro celý Apenický poloostrov a pak už jen Etruská liga. A Etruskové ty žádný problém dělat nebudou. Podle mě. Což? Sabotáž. To se nejspíš nepovede. At your command. Ready for battle. Komu deklaruje válku? Saracénům, ten jsou tak volný. Jsem mít trochu problém. To je jednou, jsou nás stejně nasraný, tak. I will travel many miles for Carthage. Sales do Kartága. Afraid we cannot. Sales. I live going aboard. I want hourly patrols. Ještě 2 kola. Tak si dáme ten land management. To udělám tady. We fight for you, my lord. Tady ještě něco neverbujem. Z tohohle bude mít nějakou armádu. Jako z tohohle. Pak je sloučíme a vytáhneme na Saracény. Jako nikdo mi to nebude vyrožovat. Stejně. Počkej. S Libií bych se mohl pomoci. Kde je Libie? Libie, no. S vámi se skamarádíme, hoši. Protože Saraceni jsou tady. A já jim... Počkej. To je jedno. I greet you as befits your reputation. Now, friend, speak plainly, so that we may fall to haggling. Trade agreement. Our merchants do not want trade with you, and my master takes note of their undoubted expertise. Promiňte. Payment. I accept. When two ride on the same camel, they become better friends. Or, they slit each other's throats. A Libii já nechci mít proti sobě, protože ona to tady hodně toho tady ovládá. A ty Saraceni jsou už někde tady. Jsou Saraceni. Počkat, Saracenský hlavní město jestli. Ale. No, tak je ukončíte. Možná strčej růžky, ale tohle město bude moje.
co udělal Řím, ta flotilu, to si pořád drží. Já jsem hrál za Řím, ale to nebylo tak dobrý. Já jsem se v Římě těšil, že budu mít legionář, jenomže ty jsem se začátku neměl, což mě slušně naštvalo. A proto jsem se rozhodl hrát něco jiného než Řím. A já bych řekl, že to bylo dobrý rozhodnutí. A já bych řekl, že pak ještě dáme jeden tah a už to ukáže, že jak natáčím. Nějakých 20 minut. Asi tak. To už je... Jak říkáš, Simpsonovi v nejlepším skončit. No tak ještě jeden tah, no. A zítra v pátek 30. to bude nahraný. Nevím, jak často bude vycházet tahle série. Ale mám připravených ještě pár pecek. Nebo... Čekat, já ještě... At your service. Asi nejsem. Ne, my asasinujeme a... Will end them. I have failed you. My skills blossom under your guidance. Zvedneme skill. A tady tak ještě jednou, nedáme ještě 2 tahy. Počkej, už jsem... Jsem nechtěla, co tohle stalo. No, to je jedno. V tomhle tahu už asi skončí. Už natáčím hodně dlouho. Z toho utekla jak voda. Jo, takže budou asi let's play z tohohle, nevím, jak často teda bude vycházet. Možná, když se zadaří, tak 2krát týdně normálně. Nová karta, no. Enter, no. A normálně 2krát. A... možná ještě... Ne, nezabavím si prostě tady tu flotilu, tuhle, protože Liban anebo Karalis musí zůstat nedotčený. Za to bych se tím tvrdě vybral na jejich Římě, takže jako se to radši ani neskoušej. Tamhle římského agenta taky podříznu teďka, takže tenhle tah ještě vyřídíme. A pak to dobývání města, to si necháme příště. Ale ukáž. Al-Hamun be praised. Tak! Co už je potopíme. Jo! To k zemi. Still have a wind, my lord. Už nemůžeme dát tradici. Co my jim dáme? Destroyer. Ready for orders.
Ready for orders. Ready for battle. My lord, we fight for you, my lord, finding shelter. Ready for orders. March! I live to serve the mighty. How can Carthage? Journey completed. March! I live to serve the Make haste, men! Hello? Ty, again. Stranu mám takový den. Ale ten si pomstíme na ty. One hand builds, while the other... I am so sorry, my lord. Kartáku, no, no, to je tak úžasné. Všechno to nebudu pravda. Takže teď můžeme tohle. Tohle nám teď přidá novou jednotku. Elefant. Ty já z nich chci. Čekám ještě. Můžu tady. Tak to je jedno. Ty nevybíješ. A to můžu brát, to bylo ten stejný, no. Prostě. Tady... Past. We fight for you, my lord. Ready for orders. Tak jo, takže já jsem Cruiser z kanálu Game Group CZ a tohle je můj Let's Play 103. Dejte like, odběr, možná i dobrý komentář, prosím, nehejtujte. A sejdeme se u dalšího videa, tak čus bus.